Baby, ty jsi vážně senzační, nebo mám ráda, když se na mě usmíváš? Zaspívej to. To je podobně, jako mám rád, když se směješ, když jsi veselá. Ano. Aha. Už jsme zase u toho, ale už jsme u toho zase. Tak teď už jste po hlase samozřejmě poznali, mám tu holky. Ve složení jsou tři. Poskládej to. Takže poskládám to. Nikola Šobichová, teda Matouškova, ta se jediná z vás vdala. To taky probereme. Radana Labajová. Dobrý den, Radano. A taky dobrý den. Jsi bohatá, nebo ještě teda ne? Já pořád brzo. Jak se máte, holky? No skvěle. Dobře. Děkujem. Vypadáte výborně. Děkujeme. Vypadáte skoro stejně jako před těma 25 lety. Ne, vypadáme líp. Určitě vypadáme líp. Já jsem byla, měla tu kulatou hlavu. Měla jsem ježka, já jsem byla úplně vyholená, to ani nebyl ježek, jo. Počkej, fakt jo. Tak jako ty neznáš naše začátky, kolik ti bylo? No jako vám. No právě. Radana Labajová. Já jsem byla takový tenisák. 1999. A když jsem si to chodila vyholovat do kadeřnice, tak mi vždycky ta kadeřnice jezdila po té hlavě a říká, jsi takový tenisáček. Zrzavej, ale. No. Zrzavej. Ale pak jsi měla zelenofialovou. Ty fotky už z toho internetu stáhly. Já se nedivím vůbec. Třeba já nemám ani žádnou fotku, jak jsem jako mimino, protože moje mamka říká, že jsem byla hrozně hnusná. Jo, takže já nemám ani fotky jako mimino. Moje teta sama řekla, když mi přivezli z porodnice, řekla, fuj, tohle vozit nebudu. Ne. Tak a jednou, ale s tím jednou, já musela vyrůstat. Počkej, ale mimino asi dobrý, to si nepamatuju, ale jednu tu fotku si pamatuju, jak jsi byla malá. Ona byla jako prostě takovej dachou malej, vychrtlej, zrzavej, pihatej. Fakt, jako kdyby potřebovali nějaké dítě do koncentráku, já byla plný prototyp. Ano, no, byla moc krásná. Byla moc krásná. Vyrostla, tak, ano. Aby jsme teda probrali ty vztahy. Takže jste tři, byli jste čtyři. A teď jediný, kdo se teda změnil a pravděpodobně si vzal teda jméno nebo příjmení po své manželovi, je Nikola. Ano. Vy máte dlouholeté vztahy. Ale nevdali jste se nikdy. Jakože jste se toho báli, toho svazku manželského? Nebo žádost nikdy nepřišla? Tak žádost přichází furt průběžně. Od jednoho partnera, anebo od vícero? Od jednoho partnera. Já mám i zásnubní prsten, ale ten byl se slovy, že v dnešní moderní době může být člověk zasnoubený prostě leta letoucího, takže tak nějak jako to u nás visí ve vzduchu, ale furt nedošlo k tomu. Káťo. Já jsem to nepotřebovala k životu, ten papír, takže hele, my máme tři děti, to je dostatečný závazek, takže já jsem nikdy jako netu. Já si myslím, že oni nás tenkrát neměli narvat do těch šatů v tom videoklipu Se mnou se nestratíš. Do těch svatebních? No, ale do těch svatebních. No, ona jo, ale já si myslím, že já do dneška z toho mám vyrážku a nedělalo mi to dobře a vlastně ani asi neslušelo, takže ne, já to nepotřebuji k životu. A u mě to nebylo ty potřeby, já si myslím, že jsem taková konzerva, jako ve všem, stará konzerva, nemám ty sociální sítě, že jo. Já si prohlížím fotky papírový a ráda si listuju časopisem a čtu knížky. Stále, protože voní prostě, já jsem stará konzerva, tak mně se to líbí, ta instituce manželství. A jako říkat o chlapovi, to je můj partner a říkám, že dvě to je děti. Já říkám, že je to můj muž. Ano, můj muž. A můj muž je to taky. A no? je to i manžel. A jmenovat se jinak. A ty si teda, když jsi stará škola, takže ty jsi se vdávala ještě před početím. Ne, to bohužel ne. Tak zase tak jsem na půl stará škola, protože jsem si vlastně o to sama řekla. Narodilo se nám první dítě a řekla jsem, chtěla jsem se vdávat před dětma. A máme první dítě, tak buď mezi prvním a druhým, nebo prostě jako to, takže nebo jsem se rozejdeme. Vlastně ano, no to ne, to jsem jako nedala. Takovýhle ultimátum, ale v podstatě jsem si o to řekla, no. A tak oni si vás teda už jako ty kluci, vaši partneři muži teda, jeden manžel, dva muži, vyhlídli už potom, co jste byli ty slavný, nebo už jste spolu byli? Jo. My jsme spolu s mužem 18, my to máme 19, 18, 17. To je hustý, veď. To je strašný. No. Jako my jsme opravdu unikat v tom showbiznesu. Jo. No takhle, já bych řekla, že nás by měli pozlatit, my máme svatou trpělivost. To rozhodně. Takhle můj muž by řekl to samé o sobě. No, samozřejmě. Oni vzhledem k tomu, že jsme ve skupině holky a všechno se podřizuje doma holkám, tak oni mají no, taky to si tam právě myslím, že to třeba jako to vydrželo i z toho důvodu, že jako nejste moc doma, ne? No a třeba můj muž by chtěl, aby zase byla doma, jo? Že mu to vadí, že jsem takhle hodně pryč. A stejně to těch 19 let táhne. Měli jste někdy nějakou krizi? Je, no jasně. Jako kdo? S chlapama? No. S těma doma, no. No jasně, doma. My to ne, je, teda. To je. Já jsem vdaná, takže my jsme neměli krizi. U nás je to Itálie, to je úplně jako živé. No, taky jsme taky. Ne, taky. My jsme neměli. Jsem na to hrdá. No fakt. To jde?
Jde to. Já nevím, mě se nechce. Jde to, tak my si to tolerujeme všechno navzájem asi tak. Jako nějak se neprudíme, takže. Vzpomínáte si na datum 16. duben roku 1999? Ano, to byl pátek. Čověče, co jsme dělali ten den? To si pamatujeme moc dobře. To byl pátek, no. A já jsem šla zjistit, v kolik mi jede vlak. Si pamatuju. Ano, šla se mě zeptat radu, v kolik jedeme domů vlakem, protože jsme byli z toho stejného maloměsta na Moravě. Hodoní, nebo co to je? Studenka. Omlouvám se, studenka. Kousek vejš a přišla se zeptat, říkám, tady si sedni na chodbě a bylo to na konzervatoři a počkej, já tady mám nějaký konkurs. No, tak. A co to bylo za konkurs? Dobře, takže 16. dubna roku 1999, vy jste se Nikola s Radnou seznali a Kačka? My jsme spolu chodili do třídy na konzervatoři, takže Nikolou, my jsme se taky... Vy jste se znali teda všechny... Vlastně nějak. A Klára? Ano. Klára je vlastně... Já chodila jsem, do třídy se mnou. Ta chodila s Radanou do třídy. A ale všichni jste, všechny jste chodili na konzervatoř. Vlastně, ano. Dvě na státní, dvě na Škárnu. Jo. A já a Klára jsme byli z pražského Barrandova. Tam si myslím, že vlastně jediná, ty jsi se neznala s Klárou, viď? No určitě, no, já vůbec, no, vůbec jsem Kláru neznala. No. A Petr Fider, zakladatel Holek, uspořádal konkurs. Kateřina mi to přijela říct na inter, myslím, ten ale jako na, nějaký na co, jakoby na co na dívčí skupinu. Na tu skupinu. Na dívčí skupinu. No. On tady byl tím, že on vlastně je Čechoněmec a žil tenkrát v Německu, ale u Karlových Varů někde, zase jsme se nezeptali na tu výzku, jak se jmenuje, co? U Karlových zeptáme se na vystoupení, teď se uvidíme. On tam měl rodinu a byl tady a viděl, že jsou tady lunetici a zjistil, že tady není nic holčičího. Mm-hmm. No a dostal nápad, že udělá konkurs a zavolal Lídě Nopový tenkrát na konzervatoř, což byla moje profesorka zpěvu. Ano. A ta tam uspořádala, tam je to vlastně, mě to řekla jako první, protože on jí volal, když já jsem měla hodinu zpěvu. A tam bylo takových těch faktorů a náhod strašně moc. A já jsem hnedka jela na inter říct to Nikole, hele, bude konkurs na dívčí skupinu, půjdem. A my jsme vzpomněli na cvičeních strašně moc duetů, takže jsem tenkrát zpívali duet, ale Peťa už měl vybraný nějaký holky z Plzně z konzervatoře, ale tam byl klasický zpěv. On vůbec nevěděl, že je nějaký už populární zpěv. No, ano. Takhle by to vypadalo, no, ale dobrý taky. Jako, a, no, tak, ale nevím. Vlastně přijel sem a my jsme všichni zaspívali. Nás dvě nám tenkrát řekl, že vybral hnedka po tom duetu a k nám dosazoval. Jo. A Radu byla tenkrát ona nemocná. Tam byla, ale hlavně tam byla jediná Zrska, ona se mu líbila, že byla Zrska. No. A ty umíš taky zpívat? No, tak nevím, no tak asi jo. Tak zaspívá, já jsem nachlazená. Ale hrozně nemocná, to si pamatuju, no, to je pravda. Já jsem nachlazená, tak něco zaspěje. No tak jo, a já jsem studovala jazzový zpěv, jo, takže já jsem tam zpívala jazzový standard. Oni zpívali Whitney Houston a jazzový standard. Klára tuším zaspívala něco od Ivety Bartošové, jako moc se to setkalo, bych řekla. No. Ale ono se mu líbily ty zrzavý vlasy. No a vlastně měl vybraný nás tři a k nám dosazoval tu čtvrtou. A kolik se tam dohromady, pamatujete si to, kolik se tam třeba dohromady těch holek sešlo? Moc ne, 25 strop, ale jako musím říct, že některé se jevily velmi ambiciozně. Ta jedna tam dokonce přinesla svoje fotografie, které byly jako v podstatě. Jo, ale on tam byl se svojí manželkou, takže podle mě to té holce zavřelo dveře hnedka, jenom co ty fotky vytáhla, jo. Pak se tam takhle jako položila na ten klavír, nečeží rupli ty šaty na tom boku. To byla náhoda. To byla náhodička. Takže jako některé slečny o to opravdu hodně usilovaly. Takže to byl 16. duben roku 1999, takže jste teda pravděpodobně jako uspěli, nebo uspěli jste v tom konkurzu. Vznikla z toho tedy kapela dívčí. Ano. Jméno jste ještě neměli, ještě předpokládám. Ne, ještě dlouho, ještě ne. A co se dělo potom? 16. dubna a 17. druhý tak, den ještě 16. jsme zavolali z budky domu, že nepřijedem. Z telefonní budky. Jo, vy jste měli My jsme měli jedna víkend domů, jako za rodičema z toho intru. A zavolali jsme, že teda nejedeme a s Petrem jsme se ten den domluvili, že druhý den přijedeme tím vlakem ke Karlovým Varům, do té výsky a domů jsme zavolali mami, prosím tě, nějaký německý producent. 14 leta Nikola. No, 16, už jsem měla občanku. Mami, prosím tě, nepřijedeme domů nějaký čecho-německý producent, jedeme zpívat někam k německým hranicím. Jako umíš si představit, že ti to dneska holka zavolá? Ne. No to vůbec, jako to bych jí tam dovezla, prolustrovala si ho, ne, budeš tady to. A dovedeš si představit, že tě tam tvoje mamka přiveze? Ne, ne. Taky ne, jako jo, tady byla a mamka řekla, jasně, dobře, je. Jasně, vůbec to nikdo to neřešil, prostě nebyly mobily, nějak jo, a ještě vlastně bylo, běž říct klabajům, že Radana nepřijede. Že nepřijede, taky, že jede se mnou k německým hranicím. My jsme neměli ani telefon. Ne, vůbec, nic, bylo úplně jiná. My jsme vlastně volali i od nás spokojíčku, že Nikča bývala u víkendu u nás. Tam měla doma pro bowlingu, že jo, takže jsme jako, no. Takže
vy dvě jste, Nikola s Radenou jsou, jste teda ze studentky, ty jsi pražská. Já jsem pražská. A Klára taky. Klára je taky pražská. Povyšovaly se třeba holky pražský jako nad holkama z Moravy? No už jsme byli taky pražský dva roky. My jsme jako dost dobré. Už jako přesně. No ale to jste byli třeba dva roky, ne? No, rok a půl s cestou, takže asi tak. A my si nenecháme nic líbit, ale my jsme holky z Moravy. Ne, my jsme nikdy jako tohle. My si děláme srandu z Brna, ale ze studentky. Takhle, srandu z Brna si dělají Pražáci, my ne. My ne. A co se dělo u těch Karlových Varů? Tam jsme byli v obřadní síni. Mm-hmm. Petr, jste se registrovali. My už jsme se registrovali. Už tenkrát, víš, 99. A Petr si přivezl prostě ten malý mixážní pult, jeden mikrofon, napojil to, pustil nám Už mi nevolej, rozdělil to, kdo bude zpívat, ty zpíváš nejvejš, Kateřina, tak to zaspívej, no, vy tam udělejte nějaký hůha a dobrý, no, a s nahrávkou potom šel za těma. A to už je ta verze, kterou my známe všichni. Ne, ne, pak ne, se přetočila originál. To se potom přetáčelo ve studiu Ondřeje Soukupa, ale až potom, když vlastně Petr oběhl všechna vydavatelství, aby získal smlouvu. No víc jich tu asi ani nebylo tehdy. Aby získal smlouvu vydavatelskou, vlastně se domluvil s EMI, s Warnerem. Monitor EMI tehdy. To byl tenkrát. A domluvil prostě podmínky, sepsala se smlouva, šli jsme natáčet do studia Ondřeje Soukupa, kde se přetáčelo i Už mi nevolej a tam se teprve při tom natáčení vymýšlel název této bezejmenné dívčí skupiny. Takhle, my jsme si ho vymýšleli. A vy jste s tím souzněli všechny? Ne, ono, tam se nevymyslelo. Vůbec. To nevymýšlelo, protože my jsme u Soukupa točili až v prázdninách, když to videoklip už byl venku v červnu. A kde jsme teda točili tu hlavní tu písničku? To jo, ale ten název té skupiny byl dřív. Já si pamatuju, že my jsme totiž jeli metrem a přišla nám SMSka ještě nahoře, třeba tenkrát dole v metru nebyl signál, že my jsme vymýšleli Twins a tohleto. Dlouho si nejela metr, byť už je tam signál. A přišla nám zpráva, že se budeme jmenovat Holky. Aha. A my jsme vylítli prostě jako v žádným případě. Neexistuje. Já se žádná holka jmenovat nebudu prostě. Neexistuje. No, to bylo do 25 let. No a až časem jsme ocenili, jak geniální nápad to byl. Dobře, kdy jste měli první koncert? Po jak dlouhý době? V srpnu. Tak měli jste teda jednu, v té době jste měli kolik teda už písniček? Měli jste Nevolej? Už byla celá deska. Takže v momentě, kdy jste teda nahráli první desku, tak jste vyjeli teda na první. No my jsme snad ještě dotáčeli tu desku, ne? Když jsme měli to první vystoupení ve Žlutých lázních. A to už byl srpen, to už byl možná srpen, bylo. To je jedno, prostě bylo to takhle v létě. Měli jsme s čím zpívat, byli jsme tam asi 6-7 písní. No takže pojďme na ten první koncert, kdy teda jakoby vy přijdete mezi ty lidi. Ano, a zpívali jsme závod půlnoční. Přesně, a bylo to, řekli nám, že vystupujeme teda v Praze, v těch Žlutých lázních, ano. My jsme pozvali ty naše kamarády, kteří byli ty jediní, co tam byli, tam bylo třeba 20 lidí, jo. Půlka mojí rodiny. Přesně, půlka tady pražských rodin. 30 a z toho 25 byli kamarádi. Přesně. A potom tam různě na ručnicích leželi lidi 80+, ale nazí, protože to bylo v té části, kde oni měli takové ty svoje budky a ty svoje nuda pláže, takže to bylo jako hodně výživné. Spíhali jsme určitě Už mi nevolej, no, asi jasně. 3 písničky jsme tam zaspívali. Dostali jsme každá 500 korun českých. I když na vás nikdo teda kromě rodin nepřišel, tak jste dostali prostě. Ano, to náš honorář, až neblázní. 500 korun každá a my jsme si šli s Nikolou koupit k Větnamcům, tuším nějaké kalhoty. No, tak to byl první koncert. Ano. Jak vám po něm bylo? Já se to ani nepamatuju, nevím, mě udívali. Ta nuda pláž mě úplně utkvěla v hlavě, ale jak mi bylo po koncertě, nevím. A ten první velký, když jste si řekli, tak je to tady. Jako pak se to rozjelo v září. Od září se to rozjelo, protože jsme podepsali smlouvu s agenturou, která tenkrát nám zařizovala vystoupení. A pak se to rozjelo neuvěřitelným tempem, kdy jsme prostě měli klidně i 5 vystoupení za víkend. Dvě v pátek, 2 v sobotu, 1 v neděli. A to už to bylo teda neuvěřitelné. To byl Shinkansen, to nebyl vlak, to bylo ne, prostě že u vás to bylo jakoby úplně takhle, jako, že to bylo tam, přesně, že jako někdo jakoby, že to trvá postupně, a to je fajn postup, jako. Jo, protože si aspoň pamatuješ ten vývoj, jo, ty začátky, co si tomu dala, ale my jsme naspívali Už mi nevolej, pak se jako kdyby nějaký něco. Časozběr nějak se jako jenom prolne den a noc a najednou tě zná celá republika, protože hrajou Už mi nevolej prostě
od rána do rána. Šel single za singlem. Takže ty vystoupení jeli jedno za druhým, takže se nedá v těch začátcích říct, že by nějaké bylo něčím výjimečné. Jo. Jaký to pro vás bylo, když vás začali lidi poznávat na ulici? Protože přece jste byli furt jako děti nebo mladý holky, jo? Pořád vám nebylo ani 20 let v té době. No, dobrý, no. Jako řešili jste se třeba sami jakoby sebe víc jako vzhledově, že dřív jste mohli, že dřív jste třeba šli vyníst odpadkový koš prostě v teplákách. Ne, tak to mě máma posílala i tenkrát a to chodím do dneška, takže ale ne, to tak já si mi, tak nám se to asi tenkrát samozřejmě líbilo, že jsme byli populární, ale nebylo to nic, tak tady v Čechách to nikdy není tak, jak třeba venku, že jo, v zahraničí, takže tady to je tak nějak poznávali, což samozřejmě bylo fajn, kam když jsme přišli, tak se s náma chtěli vyfotit. Bylo to milý, ale bylo to v rámci prostě jako něčeho, co se dá, jako, našeho, no, co se dá sníst. Kolik lidí se v tom 99. v roce 2000 o vás lidí staralo? Hodně. Docela dost, protože tehdy to tak fungovalo, že umělci měli kolem sebe prostě nějakou svoji crew. Bylo to vlastně, měli jsme vydavatelství, kde jsme měli přiděleného člověka, který byl čistě jenom pro nás, ale k tomu člověku na tom vydavatelství byli ještě další, kteří zajišťovali jiné věci. Měli jsme agenturu, která se starala o vystoupení, měli jsme road managera, když tým se plánoval na videoklip. Přesně, když se plánoval videoklip, tak se na to sestavoval celý tým a my jsme nedělali nic, jo. O nás se prostě neustále někdo staral, což je teďka v tuhle dobu úplně jinak. Dneska se každý o sebe stará sám. Proto nás to doběhlo, že? Proto jsme takový všechno na poslední chvíli. Jo, jako my děláme věci hodně na poslední chvíli, protože... Ale dotáhneme to vždycky. Dotáhneme to, ale bývá to jako stres. No. Takže my jsme byli zvyklé, že se o nás pečovalo a teďka si o sebe pečujeme sami a podle toho to vypadá. Chodili jste normálně, ale do školy, ne? Normálně, ani jako jsme neměli individuál. Normálně ne, já jsem ale... na chvíli individuál dostala. Normálně ne, samozřejmě jsme chyběli dost, ale... Kostýmy vám někdo musel určitě jako připravovat. Stalo se vám i vybírat. I vybírat. Moc nám to slušelo. Jo. Stalo se, měli jste třeba nějaký jakoby speciální, vím, že třeba my jsme to v tu dobu jako brali, nebo teď už jak člověk v tom leta letoucí je, tak ví moc dobře, že prostě některý zpěváci, některý kapely mají takový jako speciální požadavky, že chtějí připravit do šatny prostě něco a ten se zase tamhle to, že jeden chce ovoce, druhý chce třeba hrozně moc pití a tak dále. A třetí chce něco jiného, tak měli jste nějaké jakoby třeba požadavek. To máme až teď. To máme teďka. Tenkrát se nám třeba stalo. Ne, holky nebudou jíst. Jo, že prostě zavolali na naše a pak zavolali našemu managementu. Jako rozhodli za vás. Ne, holky jíst nebudou. A my jsme přijeli na to místo. Něco jídlo, ne, nám řekli, že nejíte. A my, aha, tak jo. Vodu jsme teda dostali. Ale teďka už opravdu máme ten rider, kde jsou napsané nějaké ty podmínky, které vlastně rostou s tím, jak my vždycky zjišťujeme, my někam přijedeme a oni nám řeknou, vy jste takový skromný a to tamhle ty chtějí, ty tam to vyjmenovávají. Tak teďka už tam máme, protože Nikola s Kateřinou v podstatě potřebují vejít do šatny a mít tam jídlo. Fakt to potřebují. Je to na vás hodně vidět, že jste už zraný. Já zase chci mít ty olivy, takže máme tam každá tak jako něco jako napsaného, něco svého. No. Takže. Jak to fungovalo v té době ve čtyřech? Ono se totiž říká, že když jsou tři, jedna tam nechybí, tak ty dvě pomluvají to, co tam chybí a tak dále, pak se to zase jako vymění. Jak to fungovalo v té době jako ve čtyřech? My jsme měli dost jako daný, co máme dělat, takže jak jsme o ničem nerozhodovali, tak kdy pomlouvat a kdy ne, tak to nebylo, ale tak my, jak jsme všechny čtyři byli každá jiná, tak to se viděla přesně, sedlo se do auta, já jsem jezdila vzadu veprostřed, ty seš nejmenší, budeš jezdit veprostřed, Radu jezdila vepředu, že jo, Klára ta si datlovala do mobilu, byl novej mobil, že jo, tisíce SMSek prostě za to, tak jsme byli puberťačky, takže jako moc jsme o ničem nerozhodovali, a dneska jsem si zrovna vzpomněla, jak jsme měli ten velký tým kolem sebe a měli jsme i spoustu road managerů, protože si představ, že se čtyřma puberťačkama, kdo tedy jako dlouho vydrží, tak vydrželi třeba to. A dneska jsem si spomněla, kolik jste jich třeba měli? 4, 2, 3. Za tu celou dobu? Rok jsme měli jednoho, toho prostě toto nešlo, tak to pak vyhodili. A to jsem chtěla říct příběh, ale toho jsme uvařila, to jsem chtěla, co do nás si dneska. Za to si můžem stavit. Vzpomněla na jeden příběh. Tak si představ, že jedeš na to vystoupení, máš ty 4 puberťačky v autě. No. A my jak jsme jako spolu Víš, co chci říct. A jak jsme drželi spolu, jo, takže on úplně už šupil v tom autě někde na Moravě, vesnice, prostě Radu jezdila vepředu. Rada, no vystup si. Ona
ona, ne, ne, že by řekla, promiň, už se to nestane, ne, ona prostě vystoupila z toho auta a on odjel, ale je samozřejmě 300, 500 metrů, něco takového. Teď jsme se blížili k té radu, že jo, a to, ona prostě šla nafuněná a my, nenastupuj, nenastupuj, jak jsme ještě drželi tu basu, prostě, no ten, jako s náma jezdit bylo opravdu. A on jako nastup do auta, vám ujel z benzínky, no, anebo jsme přijeli na nějaké vystoupení. Už to nedával, už to nedával, jo. Prostě, a jsme nezeptali, že se chcete. A on říká, Radano, já jedu z Prahy. A já jedu taky z Prahy. Víš, jako ty keci drzí furt prostě. A to přitom jsme nebyli, to nebylo, že bychom byli zlí, nebo to oni to prostě nedávali psychicky. Takže vůbec. Jako ano, takže jsme... Takže jste měli vlastně každý rok... Ono to tak vychází, jako že jste měli jako do toho roku 2003, než jste se jako rozpadli nebo skončili jste, tak to vychází, že jste každý rok měli teda jednoho. Ne, pak jsme měli, pajina jsme měli dlouho, takže to jsme si udrželi, s ním byla sranda. Co mě zajímá, co jste si koupili za nějakou, protože najednou prostě holky, které studují konzervatoř, jedna teda nebo dvě pražský madam, ale pak pražský holky prostě obyčejný, prostě pokorný z Moravy. No, určitě. Jo. To jsi hodná. Já jsem pokorně těm penězům přistoupila. Ano, přesně, no. A pokorně jsme je všechny utratili, poctivě. Ale jako strašný, to prostě najednou přijdeš k penězům a jako já jsem do školy a ze školy začala jezdit taxikem, jo? Už neexistovala jiná doprava třeba. Takže kdo byl pražská lady, viď? Ne, no, prostě furt taxikem. No. Chodila jsem pořád někam pařit, jo, a s každou další skleničkou ty peníze byly už jenom papírek s obrázkem, jo, takže už to jenom lítalo, já platím a tam objednám, takže to bylo hrozný. Teď jsem kupovala strašně boty, trika, kabelky, brýle, jo, to prostě... Videokazety a na benzínkách, víš? No, tam je ten nájem. A vy holky jste to měli jak? No, stejně. Já jsem bydlela normálně u mamky, že jo? Takže já jsem bydlela s mámou a jezdila jsem teda do školy normálně tramvají, ale ta máma na mě dávala pozor, takže no, to je pražská fuchtle. Takže normálně tramvajkou do školy, ale ty prachy jsem rozfrcala úplně stejně. No, boty, kabelky. Jako já miluju boty do dneška. Mm-hmm. Takže boty, kabelky už to není takový jako hobby, ale ty boty tenkrát to frčilo brutálně. Protože máme hobby v kabelkách za 60 tisíc. No, právě, no. To už je vaše hobby. Kolik máte doma? Málo. A tak se nestyďte. Ona jich má. Jsme dřeli od malička, tak co bychom si to nechali. Si to za to neutratili. Ale je pravda, že mít jako... Dneska, tak samozřejmě nějaká tak rozhodnička. Nebudu se ptát, kolik si berete samozřejmě za vystoupení raketu, teď. Raketu, jo, to je to úplně jasný. Ale pojďte mi říct, jako jak se pohybovaly vaše ceny tehdy? Kdysi. Mě to fakt jako zajímá. 4 000 za vystoupení jsme každá měli. A když to bylo fakt jako hodně, tak jsme měli 4 250 a pak to zvýšili na 5. No. Takže my jsme měli tak takový jako postupy. Počkej, tak to my jsme je dobrý. A my jsme měli těch vystoupení třeba jako 20 za měsíc. No, protože to byla moje vejplata, když jsem v nějakém 99. nebo 2000 nastupovala v té době do regionálního rádia, tak podle mě jsem brala nějakých 7800. Počkej, a to jsem, no, nebo 8, to je jedno, a říkám si, jednou, až budu vydělávat 20, už nikdy víc nebudu chtít víc. Víš, že jako, ta hranice pro mě byla jako 20 tisíc v tom roce 2000 třeba, nebo 99, 2000. A říkám si, no, takže proto mě to jakoby zajímá, protože si moc dobře pamatuju, kdy mě přistála, jakoby, když jsem si fakturovala jakoby první jakoby vejplatu. Takže tak, no, ale takže vy jste brali, to, co, na co já jsem držela prostě celý měsíc, ale tak vy jste měli za jedno vystoupení, který jste měli třeba 4 za den, za víkend. No, měli jsme jich hodně, ale říkám, my jsme fakt jako byli... Ale bylo 15, trojka, pak jsme se myslím... A máte nějakou rezervu jakoby do dneška? Jste takový jako... Z té doby? No, jakoby za tu dobu, co to děláte, měli jste chvilku pauzu, třeba 5 let. No jako teďka už rezervu mám, samozřejmě, no, ale to je z nových vystoupení. Jako ta doba těch 5 let, kdy jsme nevystupovali, tak ta rezerva padla samozřejmě, protože najednou přišel ten... Vy jste teda 99 až 2300 jeli jako palbu. Bomby, pecky, prostě byli jste tady vlastně, byli tady lunetici, byly tady holky a byly tady chvíli Black Milk. Black Milk, Zumbi tady byly chvilku. Atak, T-Boys. Ano, jsem tak... No. Jako ale dívčí kapely dvě.
Takový ty zapamatovaný. My, Zumbí a Black Milk. A Zumbí byly asi ty jako byly podle mě úplně jako krak. Ty byly asi taky dva roky. Ty jsem já nechytla teda. Ne? Ne. 2003 došlo. Já nevím, jestli to je ke konci nebo k rozpadu, nebo... K nám přišlo, nejprve odešla Nikola, protože si chtěla udělat svoji solovku. Odešla. Nikolo. A ono už to tak jako stagnovalo, jo, že prostě to bylo furt stejné dokola. Ano. Zůstali jsme Kateřina, já a Klára a prodloužili jsme smlouvu tuším o půl roku jako na další desku. Jenomže tím, jak Nikola vylítla ta solovka a nám se to všem jako líbilo, tak jsme taky chtěli jako vylítnout se solovkou, tak jsme vylítli, ale ne tak úspěšně jako Nikola. Nikola se to pak pohřbila svojí neaktivitou. Kde ty jsi mohla být, holka? Vůbec si tu s náma nemusela sedět. No co víš, mohla jsi tu sedět sama. Že bych vám chyběla. Chyběla, no ne, no, naopak pravda. Bys tu byla sama, hrozně velká hvězda, šedá. Velká hvězda, šedá. Takže ty jsi vylítla ano. Se svou solovkou, vy jste nevylítli. Ne. Tak jako všechny jsme vydali vylítli, jsme, ale pak jsme všechny slítli. Radu, my jsme vylítli do Chicaga tenkrát spolu, pamatuješ? Jeli jste na dovču, jo? Ne, zpívat pro Čechy. Čechy. Jo. Dvakrát, dva roky po sobě, nejdřív jako trojka, to už tam Nikola nebyla, pak teda taky litovala, že se nám neletěla a ona říkala, saka, ještě mrzí. Ten půl rok nic se mohla jinýho, vydržet, ale to Chicago mě mrzí. Takže jsme tam byli vlastně nejdřív ve trojci s Klárou a pak jsme tam byli rok na to my dvě sami. Hmm. A dostali jste se ještě někam třeba na vystoupení za hranice? No, na Ukrajinu. A to bylo úplně, to bylo první rok Holek, jak jsme byli úplně jako v topu, tak si nás vybrali na Ukrajinu na velikánský festival Tavrijské igry. Igry. Tam je 20 tisíc diváků, jo. Takže pro nás to byl velký zážitek. Mm-hmm. Letěli jsme s letadlem se Status Quo. Tenkrát nám to bylo úplně jedno, chápeš to? Úplně jedno, bydleli jsme s nima na lodi se Status Quo. Já si pamatuju ty naše rozhovory, kde já jsem měla svoji překladatelku Oksanu, která překládala z češtiny do ukrajinštiny a Status Quo měli svoji překladatelku z ukrajinštiny do angličtiny. A takhle jako jsme si společně povídali, už ani nevím o čem, jo. Takže prostě jako moc fajn to bylo. A Slovensko teda, no, občas. Jo. Jaký to bylo po té době, dobře, tak pak jste se ještě třeba půl roku jako jezdili, vystupovali jste v různém jako tom složení. A jaký to bylo najednou jako vypadnout z toho jako veřejného života, z té jako scény hudební, velký vlastně z té sla, jako vy jste fakt byli jako slavný. Jako když to řeknu i impertinentně můžu, ano, jo. Určitě. Spadli jsme na prdel všechny, jako určitě. No, si myslím si, že nám to dalo všem na držku a... Umíš to i líp? Umím to i líp, já jsem princezna. Ale byl jako to bylo tvrdý, jo, to prostě všichni jsme museli do práce. Já jsem začala učit, ty jsi dělala... Jako v mateřské na základní škole. Takže já jsem začala učit a holky taky měly svoji práci, do mediálek šly. A jako bylo to těžké a hlavně nám to strašně chybělo. Já si pamatuju, že my jsme tenkrát byli na křtu Peti Fidera, který tenkrát dělal Le Monde. Dělali tu vzducholoď, tak jsme tam byli spolu a to byly takový že, 24/7, ne? Ne, to byla taková ta houpačka. No. A říkali jsme, že nám to fakt chybí. Že nám to opravdu chybí, že bychom se k tomu chtěli vrátit. No a asi pár měsíců na to prostě přišla vydavatelská firma s tím holky prostě pod tyto obnovit. No. Petřech teda. My jsme tu nabídku dostali všechny čtyři. Klára ji odmítla. Že má svoji kariéru, že nechce, my jsme to respektovali, my tři jsme řekli, OK, my do toho jdeme, nám se potom stýská a celou ta dobu síla je v té kapele, dobře, je to tak. Takže... A je to fajn být takhle ve třech, protože jako, krom toho, že se ti líb rozdělujou peníze, tak se vlezeš do jednoho auta úplně na pohodu. I s manažerkou a dobře se jako hlasuje v té trojici, jo, protože dvě přehlasují jednu. Pravda. Úplně s přehledem. Pravda. Takže se vracíme k tvé otázce, jak jsme si rozhodovali ve čtyřech a pomluvy a takhle to, jako bylo to a ve třech to jde. Měli jste někdy nějakou jako, fakt jako krizi, kdy jste si, už mluvím o té nové éře, jo, od toho roku 2018. Protože dle mýho názoru, já vás jakoby začala zaznamenávat jakoby posledních pár let teprve. Takže, chtěli jste to, než jste se zase dostali, už asi nikdy to nebude a to nemyslím fakt zle, abyste si, a víte to podle my mě to sami, máme jste toho vědomi. Že jste to teda zkusili, a ono to nějakou dobu trvalo.
než se člověk zase jakoby vrátil. Úplně se nevrátil v té plné síle, ale myslím si, že se máte jako hezky, že zase jste, to je ještě důležité, než se k tomu dostanu. Oslovili jste teď tím svým návratem nový fanoušky, anebo vám zůstaly úplně ty původní, to znamená, že tam máme jako, že tam jsou naše kombinace. Ale většina těch původních si myslím, protože jsou to lidi v našem věku. Ale jako novýma singlama už se ukazuje, že oslovujeme ano. i ty mladší. Mm-hmm. Tak a vrátím se k tomu, co jsem chtěla říct. Nějakou teda dobu trvalo od roku 2008, než o vás jako zase lidi začali vědět, než jste se dostali do toho povědomí, i když každý z nás si to pamatuje. Ale možná jste neměli asi tolik práce, kolik jste si představili. Měli jste za tu dobu, za tu cestu, neříkám, že jako navr, podle mě ještě si necítíte znova jako na tom vrcholu, co jste se cítili předtím. Třeba nějakou krizi, kdy si říkají, tyjo, byla to blbost, prostě neměli jsme do toho jako znovu jít. To už jo. Tak já jsem to říkala, my jsme tři rozdílné osoby, tři různé názory, tři jiné rodinné životy. A tak samozřejmě, že tam bývá jako ty střety a konflikty. Víceméně jsme poměrně rozumné bytosti, takže se umíme pohádat, umíme si věci vyříkat, umíme chvíli fungovat, takže jedeme opravdu na takovém tom profesním levelu a pak se to zase jakoby prostě vytříbí, učeše, uhladí a zase jako pokračujeme, nadechneme se a pokračujeme dál, ale jo, stává se nám to. Je to jako normální, přirozený. To se nám stává lidsky, ale nikdy jsem neměla za tu dobu těch 16 let, co fungujeme takhle ve třech, že bych si řekla, tyjo, neměla jsem to dělat, to ne, to se mi nestalo nikdy teda. A kdy se to začalo lámat? Po tom roce 2008. Jakože se nám začalo dařit. Asi rok před covidem, protože začali... 18, chtěla jsem to říct po 10 letech. 90, boom s 90kama začal. Tak 2018, dejme tomu. To nám pomohlo. To možná ještě dřív, protože to jsme tenkrát už 17 jsme měli Aleše a to už se ty vystoupení začaly rozjíždět. To byla ta 90. Dejme tomu vlna. 90 let. Takže to, takže tak po. Nějak, no 90 let potom, no. Tohle to vlastně byla taková, jak jsme se tady bavili na začátku, ta garáž a tyhle ty začátky, tak vlastně my jsme si to okusili na podruhý tohle. A to je i ten důvod, proč když se nás lidi ptají, proč nechceme vzít jako zpátky zase tu čtvrtou, tu Kláru, to není jako že nechceme vzít, jo, ale my něco budujeme a tvoříme to a investovali jsme do toho strašně času, peněz, energie, všeho. Jo, takže to je prostě naše, je to naše trojčlenná skupina holky. A už jsme takový jedno těleso, by se dalo říct. Že kdokoliv by teďka přišel, tak to svým způsobem naruší. Jo? Už jsme opravdu takhle jedno těleso. Teď už máte všechny rodiny, máte všechny děti. Katka má tři, Nikola má dvě. A já mám jedno. Jako já. Já jsem dobrá matka jednoho dítěte. No prostě. Přesně tak, přesně tak. Takže to myslím. Předpokládám, že asi už nemůžete brát, i kdybyste měli jako nabídky na každodenní vystoupení, takže už si teď opravdu jako, že už to prostě nejde. Ne. Takže si vybíráte. Dá se vybíráme. Nastavili jsme si nějaké limity, za které nechceme jít, takže to, jedno z toho je finanční prostě, to nejsou samozřejmě. Jedno z toho je i cena, že prostě nastavíš nějakou cenu vystoupení, protože to ti tu jako, spodní samozřejmě hranici. To ti limituje, kdo si to může objednat a nemůže si to objednat. Potom jsme si nastavili nějaký čas, kdy nejpozději můžeme vystoupit, takže to nám odpadají i ty diskotéky půlnoc. Naštěstí. Takže do půlnoci OK, po půlnoci už jako ne, že už jsme na to staré. A to si myslím, že půlnoc už je taky jako dost. Je hodně hraniční. Takže máme nastavené tak jako nějaké limity. A jeden víkend v měsíci máme volný. A jeden víkend v měsíci chceme mít volno, takže tím se nám to tak jakoby pěkně filtrujou. A tím, že přes týden všechny máme práci a já teda ty tři děti na krku, tak vlastně na to ani není čas. Já i práci, kterou mám jako mimo holky, tak musím odmítat, protože prostě díky dětem na to nemám čas. No. Takže vlastně ani vy ještě normálně k tomu, takže jeden víkend v měsíci máte volný, zbytek, když vám přijde nějaká jako poptávka, tak jsme jako za, pokud se splní nějaký ty podmínky. A do toho chodíte normálně od pondělí do pátka do práce. No všechny ne, ale ano, tak víceméně. Pracujeme, no. Pracujeme. A každá máme tu práci rozloženou nějakým jiným jinak, způsobem. Jinak. No. Jo. A co na to chlapi vaši? Tak oni si vás už našli a dělali. Držej, hele. Ano. No tak ne, můj muž právě si mě našel zrovna v tom období té pauzy, jo, takže tomu to trošku jako vadí, samozřejmě, protože já fakticky jsem od pondělí do pátku, zrovna to tak opravdu mám, že jsem v té práci a o víkendech jezdím vystoupení, takže tam opravdu... Nebo občas na natáčení, že jo? Když ještě natáčení musím přesně pracovně hodně jezdit, takže tam opravdu se u nás často řeší, kdy budu mít čas na ně, jo, doma. Tak, a ono stačí, ale že s ním sedíš na gauči, koukáte na film třeba. Stačí, ano. Jo. Mm-hmm, stačí. Mm-hmm.
On nechce sedět na tom gauči sám a koukat se sám na ty hnusné tak westerny. Máte mít tři děti, Ježišmarja, byl by obklopen dětma. To myslím, že není jeho cíl. Ne? Ani on je taky ani dobrý otec jednoho dítěte. Ano, vy jste se shodli, to je dobře. Máte za sebou velký koncert k oslavám 25 let ve Foru Karlín. To byla velká výzva. Jak dlouho jste ho připravovali? No tak vzhledem k tomu, že necháváme všechno na poslední chvíli. No ne, ono tam se sešlo taky několik faktorů. My jsme na něm začali pracovat, dalo by se říct, rok a půl před tím koncertem jsme to začali řešit. Ne, jenom jsme si říkali o tom. No, ne, jako, rok a půl, no jako no, začali jako, jsme to řešit. Jasně. Rok před koncertem jsme učinili nějaké to velké rozhodnutí zarezervoval se termín, domluvila se produkce a asi pět měsíců před tou akcí, ani ne pět měsíců před tou akcí, jsme dostali ťavku, že produkce nám z toho vycouvala, z časového vytížení a podobně, takže my jsme úplně zůstali stát jak opařený. Aha, a řekli jsme teď? Si, nejdeme do toho, uděláme to, prostě uděláme to sami, my to zmákneme, takže to je vlastně, našli jsme si k tomu takového našeho anděla strážného, která produkce nám s tím jakoby pomohla, ale 90% práce na tom byla prostě ta naše vlastní. Takhle jako sáhli jsme si pracovně na dno, protože tohleto jsme nikdy neorganizovali. Normálně by se o všechny ty věci starala ta produkce, bylo by na to x lidí a my jsme na to byli všechny čtyři, který jsme tomu nerozuměli. Všechno jsme se učili za pochodu, bylo to strašně náročný a už nikdy víc. Jako třicítku si pojďme oslavit, ale nebude ale jinak, to dělat. Ale jinak, až to někdo udělá, no. Protože k tomu samozřejmě ty domácnosti, rodiny, normální práce. A tam už teda pravdou je, můj muž za 18 let nikdy nic neříkal, jo. I když prostě tři děti doma, v podstatě kdyby mohl, tak kojil, protože já jsem 10 dní po porodu byla na vystoupení, takže fakt jako to, ale tady s tím Karlínem říkal, už abyste to měli za sebou, ty seš pořád v prdeli. Takže to bylo náročné. Spadlo dokonce i tady se nedá žít. No hele, chlapi přišli a říkali, já nemám ponožky. Já taky nemám ponožky. Ne, a už opravdu jako nevypráno haldy prádla, protivná jsem byla a já to přiznávám, ale nemohla jsem s tím nic dělat. Tomáš, to nešlo jinak. Prostě, no, ale už to nešlo jinak. Už to prostě nešlo. Nemůžu, ne, teď na mě nemluvte, no. Prostě já potřebuju řešit vyúčtování tady, nevím něco, co bude a tak dál. Takže tisíc bylo to věcí, fakt, jsme pak už zapomínali, já jsem byla v rádiu, zabouchla jsem si kartu a nemohla jsem se dostat do studia, jako fuck upy už jsme dělali, bylo to moc hezký, no, ale zas na druhou stranu splnili jsme si sen, ten koncert byl úžasný, stálo to za to, přišlo se tam na nás někdo podívat, takže to bylo super. Skoro 3000 lidí, to je prostě, nám se podařilo za 4 měsíce prodat skoro 3000 vstupenek. My jsme totiž na prodej měli jenom 4 měsíce, my jsme to dali do prodeje ty lísky 4 měsíce před termínem, takový my jsme kaskadě. No, jako, my že jsme. Někdo to má rok třeba. No ano, no, a my jsme chtěli, no, ale trošku to nevyšlo. Že jako zvládneme ten vánoční prodej, ten rok předtím, a pak, že to dáme. Pak Valentín, mdž. Dáme to, furt, drc začalo se prodávat v červnu a za 4 měsíce prostě se to prodalo. Hezký. No. A měli se tam teda i čtvrtou, ano, páru. Jaká byla chemie mezi vám, protože vy jste spolu naposledy teda před 20 lety? Před 20 lety, no. No je to zajímavé, jo, protože pro mě vlastně to bylo setkání s cizím člověkem, kterého znáš, jako z dřívejška, jo. Takže mně to přišlo jako, kdybych potkala úplně tu stejnou Kláru, co byla před 20 lety. Mm-hmm. Ona vlastně měla stejný humor, stejně s náma mluvila. Možná z toho byla nervózní, že se s náma vidí, jo, že nevěděla, jako jak navázat a je fakt, že to muselo být pro ní hrozně těžké, protože my máme vlastně za ta léta už jakoby vytvořený nějaký jakoby hlubší vztah. Známe se velmi detailně, máme úplně jinak nastavenou komunikaci jsme mezi to sebou. Těleso, jo, opravdu jako to jedna a teďka najednou ona si mluví prostě nějakým způsobem a je to takový jako zvláštní. Nemyslím to ve zlém, jo, ale prostě to tam úplně jinak, jako nezapadlo. Jinak, no, nesedí k nám, my máme prostě, tak my jsme všechny tři krávy, které si dělají prdel úplně ze všeho, takže my máme i takový ten stejný humor a ona je jiná. Ona opravdu jako fakt... A není to myšleno ve zlému. Určitě ne, určitě ne. Jo, ale prostě jako jiná. Ale skvěle, jako tam opravdu lidi, mě překvapila ta reakce, když jsme vyšli všechny čtyři, oni byli úplně vyřízení z toho, takže super to dopadlo skvěle. A já myslím, že se to i ta Klára hodně užila, jo, protože najednou přišla na tu velkou stage. No. Prostě a vypadali jsme všechny úžasně, jo. Měli jsme vytvořený ten společný kostým, byli jsme krásně upravené a teď jsme tam přišli a byl tam i ten Petr Fider spolu s náma a bylo to takové najednou. Hele, a dobře, 3000 lidí, poměrně jakoby velký prostor, rozklepou se vám i po těch letech, jakoby kolena? My máme i na sítích. Vůbec? Mě ne.
Tam jo. A projevuje se třeba, jako že nejseš vůbec nervózní. Já netrpím nervozitou. Tak to ti závidím. Trémou. No, takhle, já netrpím nervozitou, co se týká zpívání. Když jdu na pódium, mě to vůbec nic nedělá. No. A je mi úplně jedno, jestli jdu na před 3000, 20 lidí a tedy a tedy. Ale co se týká jakoby mimo ten zpěv, když musím něco jít udělat, tak bývám ve stresu. Když jdu třeba něco prezentovat a podobně, tak tam jako to není takový úplně můj ranek, tam trošku nervózní bývám. Vy jste tam měli i děti. To bylo poprvé, co jste s nima, co jste si je vzali na pódium. Bylo to krásné. Bylo to dojemný. No to je dojem vždycky, jakmile prostě jako... My jsme si ještě navíc vzali na písničku pro mámu, která prostě jako když ji kdekoliv zpíváme, tak je tam slzavý údolí, protože ta písnička je opravdu dojemná. A tenkrát to holčičky zpívaly s náma. My jsme měli zkoušku a holky začaly zpívat. Já jsem řvala jak tur. A já říkám, už na té zkoušce. Já jsem nebyla schopná zpívat. Prostě já jsem vůbec nebyla prostě další půl hodinu schopná pokračovat. Já jsem fakt jenom brečela, když jsem viděla, že ty naše dcery a ten Teodor tam za tím klavírem, bylo to tak strašně jako emotivní, že já jsem řvala jak tur. Já říkám, do prdele, jak já dám ten Karlín. A paradoxně tam jsem neřvala já, tam si spobrečela ty, viď. Bylo to hrozně hezký. Ale protože tam byly ještě i ty naše mámy, že jo, tak to zpíváš tý mámě na balkon, mě se klepalo všechno. No prostě úplně, jako. Úplně. A neplánujete se náhodou rozšířit jako... O děti. O děti. Ne, to my před nima utíkáme úspěšně. Rádi, že odjedeme na tak vystoupení. A necháme je doma. Doma, no. Takže mají ty děti vaše tendenci se věnovat taky hudbě? To vypadá, že jo? Takhle, Teodora hudba hodně baví, hodně ho to zajímá, ale myslím si, že se chce posunout úplně trošku jako jiným směrem, protože teďka zrovna bude dělat přijímačky na střední školu a vybral si spíš jako zvuk, střih, filmová tvorba a podobně. A u vás, holky? Ze dvou jedno k tomu tíhne. Holka k tomu tíhne, Viktorku baví, hraje na klavír, zpívá, uvidíme, no. Tak než se mi narodili děti, tak jsem říkala, jestli přijde s tím, že chce na koncert. Nikdy. Ale furt platí to, že tam není matika, jo? Jako, oni mají matiku dobrou, ne po mně teda samozřejmě. Opravdu teď jsme to řešili s manželem, mají to po manželovi, takže to je taky dobrý. Ale jako pak jsme došli k závěru těma letama prostě ať dělá, co chce, hlavně ať je šťastná. Mm-hmm. Prostě, no. Mm-hmm. A druhý syn je spíš na sporty. Yeah. Takže tam asi ne. Už jsme to tady trošku... nebo vy jste si to sami řekli, že ke 30 nám plánujete, nebo byste chtěli? Já to neorganizuju, ale... Ne, ne, přesně. Ještě produkci, jsme netovali, do prodeje to půjde jenom... jako rok. Dva roky před. Pojďte to spustit, Je tady konec roku, čeká vás něco velkého, už víte, že máte nějakou velkou akci, jako takový ty klasický vystoupení, to je jako daný. Ale máte tam něco special? Ne, special už nemáme, já si myslím, že jsme rádi, že jsme si to vybrali v tom říjnu, takže teďka ne, máme ty klasický... Přesně, máme klasický vystoupení. A teď budeme přemýšlet. Odpočívat a nabírat sílu a užívat si Vánoce s rodinou. No. Konečně budeme doma, tak nebudeme poslouchat keci a spadla z nás nervozita, takže už si užijeme jenom Vánoce s rodinou. A uvidíme, co nám ten 25 přinese. No. Tak chceme jezdit dál na ty vystoupení. Máme taky kapelu, se kterou jsme vystupovali. To byla pro nás. Dovedete si představit, že budete jezdit třeba i v 60, v 70. To bude krásný zpívat, baby, to si vážně sem začít v 60. Pardon, budem babky francouzský hola. Ale já jsem zrovna si říkala, my máme ty mini sukínky, jo? Jak my vypadáte fakt vypadáte dobře. Děkujeme. Já jsem na vás byla na Štvanici, jak dělal Leoš ty starý pecky. No, tak no, my jak máme tyhle ty mini, tak já jsem si říkala, teď Tina Turner. No, jasně. Já to nezlehčuji. Skoro do smrti, jako, proč my bychom nemohli? No, teď akorát budeme ty babky. Ona byla taky bába. No. Ale ty třeba, jak zmiňuješ starý pecky, tak tam byla vlastně i paní Rotrová, který je 80. Vypadá famózně. Famózně. My jsme si tenkrát jako opravdu jako faninky s ní udělali fotku, vypadá fantasticky. Ale nespívá, a zpívá. Baby, ty si vážně jsem začal. No tak zpívá z Kuřátky ořechů, že jo? Takže to ono to máš jedno, jo? To jako ne to prašťák uhoď, ale vypadá fantasticky, takže když ona, tak my taky. Dobře. Ať se vám to všechno splní. Moc děkuju za děkujeme. Váš čas. Děkujeme za pozvání. My přijedeme rádi za. Jo. To jsem chtěla slyšet. Děkuju mnohokrát. Ten živák si dáme. Tak jo. Mějte se a děkuji. Děkujeme. Ještě děkujeme. Děkujeme. To byla kapela Holky.